V dnešní době všichni vlastníme smartphone neboli chytrý telefon. Používáme ho každodenně, bez ohledu na to, kolik času na něm strávíme. Běžný uživatel smartphonu si není vědom toho, že může použít speciální klávesové kombinace, díky kterým může získat řadu různých praktických informací nebo provést významné změny v funkčnosti svého mobilního telefonu. Pojďme si tedy ukázat pár takových kódů, které stojí za to si je někam zapsat a nebo je klidně zapamatovat. Tento kód vám zobrazí unikátní číslo e-mail, což je jedinečný 15-místný kód používaný k identifikaci každého mobilního telefonu, který je používán v rámci celosvětové sítě. E-mail identifikuje mobilní telefon v síti, ale také je velice důležité pro přístroj samotný. Je součástí takzvaného kontrolního součtu, neboli toho, co se všechno děje po zapnutí mobilního telefonu. Díky tomuto kódu můžete získat informace o přesměrování hovoru, zprávách a dalších údajích. Kód je užitečný, pokud potřebujete zjistit, zda vás někdo nešpehuje. Pomocí tohoto příkazu můžete zjistit, kam jsou přesměrovány vaše příchozí hovory, pokud je váš smartphone mimo dosah. Uživatelé O2 by například měli najít číslo 602 909 000, které zajišťuje zaslání SMS o zmeškaném hovoru. Tento kód zakáže jakékoliv přesměrování, takže hovory budete přijímat pouze vy. Díky tomuto kódu se na vašem smartphonu zapnou informace o volajících číslech. Zablokuje nebo odblokuje odchozí místní i mezinárodní hovory. Zobrazuje informace o čekání hovoru. Tento kód je takzvaný kód Jamese Bonda. Po zmáčknutí tohoto kódu získáte informace o SIM kartě, úrovni signálu sítě a podobně. Ale pozor, kód funguje pouze na iPhonech. Zobrazí vám inženýrské menu pro Androidy na MTK. Tajné kódy pro Samsung. Slouží k testování obrazovky, reproduktorů nebo kontrole barev. Pomůže vám najít verzi firmwareu. Zjistí stav teploty, napětí a kapacitu baterie. Zobrazí vám hlavní informace o softwaru a hardwaru Samsung Galaxy. Tak to je pro dnešek všechno. Který kód vás nejvíce zaujal? Napište mi to do komentářů. Nezapomeňte na odběr se zvonkem vpravo dole a sdílejte video s přáteli. Tak zase příště a adios.